Já jsem koukal dokonce, jsou tam nějaký odměny potom do hide and seeku, takhle do murdera a všechno možný, což je docela taky fajn. Jo, to už jsem si koupil. Mm-hmm. Je dobře. Dobře. Tak jo. Taky koupený, a co? OK. Čus, já jsem Šivedejka, dneska už Šivedejko z dalšího Minecraftu, dneska jsem Martina Bubla. Ahoj. Kus. A dneska si dáme nějaký party minihry na Hiveu, protože tady konečně přišla nějaká obří spolupráce se Sonicem a vypadá to velmi dobře. Pokud si pamatujete na starém Hiveu na Javě, když tam byla minihra The Lab, tak je to strašně podobný a prostě vypadá to luxusně, jako fakt superové. Jinak koukám, že jo, fakt ten level up tam je, já už koukám, že vy máte level 2, jste to fakt tryhardili, co? Ne. Ne, no jasně. Ne. Vůbec. A je docela super, že fakt za to, když no, budete hrát, nejen ty party minihry, tak za to moc jako ty ringy asi nedostat, co říkal Martin s Bublou, ale... Teď koukej, Já vím, tepe luxusní! A takhle se vlastně vybírají minihry, kdybyste náhodou nevěděli, jo? Tepe šílený. Takže, co máme dneska? Máme Chao Rescue, Go Fast a Badnik Range. Jo, ten Chao Rescue, ten já už jsem hrál, to je takový celkem jednoduchý. To je v podstatě o tom, že musíte získat takový malý pětižvíky, který jsem vlastně i já zachraňoval vlastně v té mapě na Sonicovi. A jo, jdem se do toho vrhnout, musíme to prostě dostat do prostředka, kdo bude mít nejvíc, ten prostě vyhrává, tak uvidíme, jak to dopadne. No, super, už mi to někdo dostal dolů. OK. Já už mám jednoho. Ty zmetku, a víte o tom, že můžete brát druhý. Myslíte o tom, že můžete brát dva na jednou? No, vždycky jo. Jsem druhý, jo. Ty zmetku. Taky. Já, yeah. Bych akorát musel mě jako skákat, viď? Tak... No, tak to si počkej na druhou minihru. Tu jsem nehrál ještě. To parkour. Ne! A s docela krásnýma překážkama, že Bublo? Ano. Velmi se na to těším, jako, to bude fakt úžasný, no. Z toho, co tady říkáme, tak se velice těšíš, co? Ano. Převelice. To je dobře. No, kámo, ty červený boj instantně, když ty jak na to skočíš, tak to prostě hned padá dolů. Ano. Jak jsou další dva. Běžte do HNF, nemám ani jednoho. Já taky, už je donáším. To je jako není moc dobrý, jako moc dobrý začátek to dneska není teda. Ale je. No, já ti dám, ale je. No pro nás jo. No to jo. Hele, konečně mám tady jednoho, no, slava. Kát zajímavý to jméno, to Chao. Tak nevím, Chao. Jako... dalšího. Dneska se mi fakt vůbec nedaří, ne. A už nesu další dva? Kámo, kolik už jich máte nazbíranejch? Já za chvíli 6. Taky. Přijáte srandu, ne? Jako vy jste nějaký jako maniaci teďko, ne? To je šílený. Ne, spíš jsme to hráli tak dvakrát, třikrát a už víme, kde jsou dobrý spoty. Já bych tě uluzil. Já už mám 6. Já teďko mám první dva konečně budu mít, teda pokud samozřejmě nepodělám jump, že ano? Ne, je to dobrý, mám dva. Konečně. A tam jako se to získáš nějaký body, ne? Nebo jak to je? Jo, získáváš počet toho podle kolik jsi jakože zachránil, no. Jo, takhle. Desátej. Nejsem poslední. To je hlavní. Já jsem druhý. Čtvrtý, škoda. Nestihl jsem nazbírat toho jednoho, no. Go fast, takže to je ten parkour, jo, co jste říkali. Jo, přesně to. OK, ten jsem ještě nehrál, tak to bude hodně zajímavý. Jdem na to. No jasně, to jsem si myslel, že instantně to jako spadnou, když teď na to budou skákat ty lidi. Já se radši počkám a pojedu tady na tomhle tom. Nekámo, co? O to je rychlejší, než ty jdeš. Tohá je. No já jsem spadlo. No, tak tohle bude hodně vtipný. Jak jakože, co děláte? Já už jsem vepředu. Kámo, já se nemůžu dostat ani přes to první prostě. Co to je za kravinu? Je jako já jsem tam spadl na té pohybové plošině, kam předtím skákal, bo bylo právě. Aha. Okej, tudy. Já už jsem u těch blesků třeba. Blesků? Co, ne? Ty jsou nějaký blesky? Ne. Kurňa. Ano, tady to je továrna na hromosvody. Dobře. To už někdo dokončil? Jo, už jsem další checkpoint, dobře. Já jsem si teda dostal trošičku teda dál, díky bohu za to. Okej, pohoda. Tohle to je dan. Checkpoint, nebo to jsou lasery, sakra. Dobrý, honem. Já třeba vůbec nevím ani kam mám jít, jo, to je nejhorší. Ne, pojď, to si až dobrý. Kurňa, a já blesky. Jsem druhý, aha, tak třetí. Já vůbec kámo nevím prostě kam máš jít, já mám úplně hrozný blázinec tady v tom. Tak jo, já ho jdu najít. Taky. Jste zbetci, hrozný. Kde se kouknou, ty je ventily. Vzadu kámo, vzadu. Velmi vzadu to, na 100%. To nám velice ustaňuje práci. Byste uzněl. Ne, asi. Posobčky, kdy bude elektřina, jasně, teď to bouchne, ale dobrý, můžu. A, okay. Tady je! Konečně checkpoint, ježišma, OK, teď tady máme... Teď prostředkem. Dá to! Dobrý, jo. Pohoda. Tak to buď rád. Checkpoint, díky, pozor, elektřina, jasně. My jsme vždycky přes to vodivý, že jo? Ano. Jo. Tady přes kabely, OK. Ne! Sakra, ještě mi to tady odvlálo, děkuji. Teď bude zase elektřina, dobrý. Kolik mi ještě toho zbývá? Tohle je v podstatě poslední, co potřebuješ udělat. No, to... spal si před koncem. Ty jsi jak srandu ze mě, ne? Ne. Jsem mohl být ještě sedmej, no. A nevadí. Pojď jenem. Tak, super, no hurá. Jenom vystřelíš. Yes.
Tak jo, tak osmej. Dobrá práce. Beru to aspoň takhle, takže aspoň jako něco, no. Aspoň to dokončilo. Na to, že jsem to hrál poprvé, jako. Aspoň to dokončil. Já jsem prostě ani třeba nevěděl, co tam jako je všechno za ty mechaniky, to, že tam je prostě nějaký blesky a takhle elektřina, tak jsem třeba jako vůbec taky nechápal. No tak musíme tě v tom nechat trošku vykoupat, ne? My jsme taky na to museli přijít. To máte právě říct? Ne. OK, osmej. Content pro video. Děkuju. OK, a teď jsem devátej teda, koukám. OK. A já jsem druhej, nice. Když já jsem jakoby sedmý až desátý tam bylo, protože... Počkej, Budney Crunch. User electric bow to defeat Eggman Bugnix. Jasně. Takže jenom střílíš. Jo. Dobře. Tak jo. Tak jdem porazit teda Eggmana. Ty kráso. Škoda, že neudělali i nějakou jako jiný vzhled pro ten look. Si myslím, že by mohlo být lepší, no. Ale aspoň ten look funguje jinak, což je velice nice. Jo, to zase jo. Oni mi to všechno kradou, to je hrozný. Nestíhám vůbec. Oh, zlatý. Nice. To je taky víc o soustředí, tyjo, no. No právě, ale no naštěstí jo. V tomhletom jsem zrovna na straně, kde není moc hráčů, takže v pohoda. Tak to máš štěstí, tyjo. Já tady právě jako furt mi do toho někdo střílí, což je docela takový problém trošku, no. Ale zatím jako v pohodě, nevidím to nějak jako extra špatně. Ani nevím, kde si ti ukazují ty pointy. O další zlatej. Vlevo nahoře, ano. Teda vpravo nahoře. Pravo. Jo. Kurňa, tak se tref! To jsou nervy. Já už mám 210, jo. Kolik máte vy? Nic, počkej si. 500, už to úplně vidím. Už se vůbec nedivil. To ne. Zase tak dobrý nejsem. Já měl 500. Bez metek! Aspoň jsem šestej, jo? Já to vidím zase takhle. Já jsem první! Já jsem osmej. Já jsem první! Nikam, jako nedostal, no nevadí, na třetí místo, aspoň třetí místo, to je dobrý. Jo, to jo. Oh, nice. Nice, dopak je první. Zmetek. OK, dobrý, tak se necháme rovnou hned načíst nějakou další hru. Je tam ještě jako víc těch miniher, nebo jsou tady furt ty? Samozřejmě, že tady je víc miniher. Jo, tak dobrý. Třeba nějaká bude přímo pro mě, no a pak jenom, tak ne. Počkej, ještě bez semafor. Cože? Jde, red light, green light, jo? Jo. Ježišmarjá, no tak to bude hodně zajímavý. Tak jdeme na to. Tak co to bude dál? Co bude za minihry? Chao Rescue zase, Red Light. Semafor a Bubbly Crunch. Jo. Já mám takový dom, když jsem to hrál poprvé, tak jsem měl právě to Chao Rescue, Red Light, Green Light a pak jsem měl právě taky toho Budnika, ale ty poslední dvě jsem si nezahrál, protože jsem říkal, že to spíš chci nechat na videjko. Takže jo, no, takže asi tak. OK, tak jdem na to, uvidíme, kolik jich tentokrát teda dokážu zachránit, protože já si myslím, že to stejně spíš bude špatný, že? Možná. Už mám jednoho, pozor jo, takže celkem činem. Tak mám druhého, dobré. No vidíš to. A spadnul jsem dolů, takže skvělý, že nemám ani jednoho. Jo, jak, dobrý. Jak jinak? Hele, už by tady jeden chtěl jít mojí cestou. Jo, takhle. A oni jsou vlastně všechny sdílený? Jo. Takže to je docela dost na prd teda, no. Kdyby to bylo, že každý má svoje, tak by to možná bylo lepší, no, ale těžko říct. No tak jako kradou ti to, že jo, vždycky. No jasně, dobré, tak skoč dolů, prosím. Hlavně, ať mám ty dva první. No, super, první dva mám. Čau Martine, spadneš? Ne, nespadl jsem. Kurňa! Já jsem se snažil a nepodařilo se to. Dobré, tudy. Škoda. Ty jsou ty blbý, musím prostředkem tudy. Já už mám 4. Já jsem někoho schodil, ale nechtěně. Jasně. Já jsem potřeboval jenom proběhnout a za to nemůžu, že tam skočil. Ale vždycky je to nechtěně. No to je pravda. Kolik máte už? 4. 6. Já teďko budu odezdávat teďko jakoby 6, no. Teď budu taky odezdávat 6, no. Ty tak má, já s váma držím krok, co se děje? Nahora. Tam já ti dám náhodu. Tak mám 6. To já se zkusím vrátit zpátky na čas. Hells yeah! Aaaa, spadnu. Tak a dost, tohle zapadlo. Tak dobrý, já už dalšího nestíhám, tak já počkám. Já už taky nestíhám, že... Ty zmetku. Yes. Kámo, já jsem čtvrtej, pěkně. To se podařilo, jsem vejš jak bubla, to je hlavní. Kdyby si neschodil, tak nejseš zmetku. Dobrý, OK, red light, green light, takže to je prostě klasika, když máte zelený světlo, můžete jít, když červený, no tak prostě... Stůj. Nemůžete. Jo, tak jdem na to. Jo, super, hned jsem spadnul. Já taky. Dobrý. Ne, já taky, doháje. Stojím. Dobrý, no. Dobrý, checkpoint, super, stojím radši. Je to má prošlina. A jdem. Tak tohle super, jsem podělal. Super, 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 super. A stůj, pěkně, jdem. Další checkpoint, je fakt dobrý, že ty máte ty checkpointy, protože kdyby tady nebyly, tak je to fakt jako na prd. No to jo, no. Dobrý. Tak, dobrý, checkpoint další. Dobrý, checkpoint. Ještě ty rakety tady lítaj. Checkpoint.
Kurňa, dobrý. Sakra jsem se hybnul. Tak a běž! Dobrý, no. Mě jste občas jako prostě... Židoha je, Martine! Lagne, že prostě mi to nepustilo dál, tyjo. Ale no tak! A dost! Ty rakety mě fakt štvou, jako tak jak tady furt. Tak to vidíš, že stanu červenou, zrovna skočila tu červenou plošinu. No, stane se, no. Tak jdu. Dobrý. Proto radši, když tam padne ta žlutá, tak já si na těch plošinách vždycky dávám radši bacha. No jasně. To by šlo jaký zrovna debilně. Dobrý, vydrž. Jdu. No, spadnu dolů. Yes. Dobrý, zelená. Dej DNFko. Ne, kámo, nic nebude. Checkpoint, díky. No. Yes. 13 sekund podělaných. To dáš. Dělej, no. Dobrý. To je jako 9. míst, no, jako aspoň jsem teda tam na finále, jako jo, ne. Aspoň něco. Mě tam nejvíc vytáčely ty rakety. Počkej, jak tam na vás střílej. Co? Já jsi... jsem druhý a jsem třetí. Co? Trošku ten aha, ten na druhém místě se asi odpojil. OK, já nestěžuju si. A sakra. Ale je tady míň lidí u nás. Ahoj. Dobrý, ale tak to bychom mohli zvládnout, tohle to uvidíme. Uvidíme, no. Dobrý, paráda zatím. Rybiška, pojď sem. Já vám to budu brát tam na té straně vaší, jo. Dobroš. Tím mi přijde, že dávám víc pointů než předtím, ty jo. Ale je to takový dost na prd. Oh, další zlatá rybiška. To je, Martě, ty vůbec nebereš ty zlatý. 390 pointů už mám, jo? 400! Václav se rozjel. Já taky čumím, co se děje. Třetí! Sakra! Sakra! Mankatej kousíček, mohl jsem dostat i bublu. Po 10 bodů! Káma, jsem pátej, hustý! Nice, druhej! Jezu, spokojený, jako. A je už fakt škoda, že za to nedostáváš ty ringy. Za to, že to jenom odehráváš. Sakra, mě to tam nedalo. Mně přijde, že je fakt jako hrozná škoda v tomhletom. Si vem, že bys dostal ty ringy jenom za to, že bys si to hrál, no. Tak jo, koukneme ještě teda na to jednou. Uvidíme, jaký tentokrát dostane minihry, když předpokládám, že to budou furt jedno a to samý, ale těžko říct. Zkusíme to ještě jednou. Takže, co si pro vás připraví? It's running time. Let's go. Oh, ring go fast. Pozor, dvě nový minihry úplně komplet. Ne. Ring Royale, vůbec neznám ani Go Fast. Nebo ten Go Fast, to jsme měli? Jo, to jsme myslím měli. Jo, to je myslím takhle. Ten parkour. Jo, takhle. Ok, zoom around and collect rings, use your zapper. Počkej, takže kdo bude mít nejvíc ringů na konci, ten vyhrál? Jo, ale jo. Když je střelí, tak přijdeš o všechny ringy. Ano. Tak to chceš, no. Super, mě už někdo zapnul. To asi mě taky. Ty krása, no tak tohle to bude hodně zajímavý. Ale no tak já se nemůžu ani rozjet. A když jsme to hráli poprvé, tak jsme měli kurňa! Clean hru. Hej, musí furt neustále někdo střílet jenom do mě. On má tady vedle mě stojí a furt do mě střílí, ne? Aha, no. To fakt chceš teda, no, jako jak máš potom hrát, že jo? No tak potom si asi můžeš dát nick, no. Budu asi muset, no, ale zatím v pohodě, no, teďko jako sbírám. Dobrý. To bude hodit. To háje. Pupla je ring leader. Okay. Tak to abych mu to sebral. Ne. Ah, sakra. Dobrý, sebral jsem to nějakému týpkovi. Ale běžte, hůz, já už. Proč furt ten týpek zapuje furt jenom mě? On tady jenom stál, on tady furt neustále jako byl na jednom místě a furt neustále jako tak jako, tak třeba tebe vezmu zase znovu, viď? To prostě je chceš. Úplně normální. Ano, dobrý. Teda jako ty ringy, já nevím, oni se respawnujou nebo jak to je? To nevím, ale asi jo, protože tady tu jsem běžel, už tady jsou znova. Okej, okay. To zase na jednu stranu docela dobrý, no, že se to respawnuje. No. Dobrý. Já jsem sedmej, to docela taky zírám. To jsem snad jen na rinku. Ty mě se vůbec jako nedařilo. Já už jsem poslední 10 sekund Já jsem zdrhal jenom od těch men. Bože, ok, no tak máme tady znova teda ten parkour, tentokrát jako druhá možnost jako pro mě, takže uvidíme, jak se, to mi to vyjde dobře. Jak se mi to tentokrát podaří. Tak jdem na to, já si počkám a půjdu asi přes tady tohleto, protože se mi to předtím docela jako vedlo, díky bohu za to. Tak, dobrý, checkpoint. Ani nevím jako kudy jako dál jít tady tudy, no, možná vezmu tuhletu cestu, ok. Já půjdu úplně stejně jako Bubla, protože to je docela ověřená cesta námi. Právě. Jo, už to máte takhle vychytaný, jo. Aha. Už mám taky další checkpoint, já pojedu teďko úplně totálně někudy jinudy, než jsem šel minule. Takže já třeba jako už teďko v tuhletu chvíli vůbec nevím, kam bych jako měl jít. Už máte, jsou ty rakety, to je hrozný. Do prd! Dobrý, počkej, vyhni se raketě, dobrý? Checkpoint, hej, já už jsem u toho skákání dolů. Jo, ahoj, já jsem tady taky. Dobrý. Super, Martina musíme předehnat. Ne, vypad! Dobrý, přeskočil jsem to v pohodě. Ne, musel jsem prostě skočit do té vody, že jo? A první. To si děláš srandu, že jsem mohl být druhý, kámo? To ne, Bubo, opovaž se. Ty zmetku! Prostě on tam... Ale hlavně, že jsme my tři první, jo? Tak, přesně tak. Mezi těma prvníma, takže to je asi jako nejdůležitější. To
přesně čekal. Kvalitní. To chceš. Tak ukaž ty bodíky, no jo. No jo, no, jsme tam. No, dávej, dávej. Škoda, že neukazujou čas, protože to muselo být těsný. No to muselo být strašně těsný. Kámo, my jsme na prvních třech místech? Tak to, hele. Já mám stejně bodu, jak Martin. Wow. No takže Bobla to vyhrál. Tak teďko to teda musíme teda jako dát tak, aby jsme opravdu byli jako na těch prvních třech místech i teďko, jo, takže fakt jako snažte se, to musíme dát. Já doufám, že u sebe na své straně mám totální nuby. Já taky doufám, teda, sorry Bubo, cože? To jste řek. A vypadá to, že tady umí střílet, sakra. Jo? No, mi povědej. Kráso, to jede. A jako mě přijde, že ty od nás skoro jako tady nestřílej. Nebo střílej ten... ti tam, Bubo? Jo? Tady střílej, ale ten můj aim je totálně příšerný teď. No, to mi povědej. Se stává, ale... Tamhle zlatá vosa. Už mám skoro 300 bodů. Jakože docela teďko jako se to daří. Ne, že ne. Kdyby mě tady někdo nevystřílovával moji polovinu, ty vogo, tak... A koho máš vedle sebe? Máš tam ještě někoho nebo ne? Já, když jsi vedle mě ty, hello. A díky, já střílím na tu stranu doleva. No ale já tady jinak vedle sebe na druhý straně nikoho nemám, že jo? Tak to střílí někdo jiný, ale nějaký tam... No právě, jasně, zase mi to vystřílel. Teď jsem to byl já, to se přiznám. Elzia. A já jsem v háji. Já jsem taky v háji. Kam jsem druhej? Tak to čumím. Tak to pozor. Jo, ale i to stejně. Martin vyhrál o dva body. To je dobrý, je. Budem tam, to je hlavní, že tam budem na těch stupních vítězů. Jo, to je pravda, všichni tři, no. Yes! Jsme tam. Ještě ta animačka. Na místě. Ještě ta animačka, ne? Prostě taková ta klasická Martine, viď? Že jo, jak no. Známe, že jo, z Bedroku. Přesně tak. No, okej, okay, nevadí, jsme, abych to tady lidi asi dneska ukončil, fakt jako ty minihry vypadají velmi dobře, je to fakt jako předělávka z té Javy a já doufám, že to tady jako i potom zůstane, jestli to tady nezůstane, tak je to celkem fakt škoda. Takže tak, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a za ně se někdy mějte. Čus. Ahoj.